tom, jak na udržitelné podnikání, jak na udržitelnost a jak na odpovědnost chytře. To je asi klíčová otázka, kterou si dneska kladou úplně všichni, a to nejenom zástupci a zástupkyně firem, ale i veřejné správy a i jednotlivci. Já jsem velmi osobně, velmi hrdá na to, kam jsme posunuli agendu společenské odpovědnosti za posledních 14 let, kdy jsme se vlastně začali vůbec zabývat tím, co to je společenská odpovědnost a proč firmy mají dělat i něco jiného, než jenom vydělávat peníze. To téma udržitelného podnikání a vůbec ochrany klimatu a environmentální témata jsou pro nás často velmi důležitá. Jak asi všichni víte, jsme jedním z největších znečišťovatelů ve střední Evropě. To je prostě fakt. Proto, aby my jsme mohli být CO2 neutrální v roce 2050, před náma jsou investice v řádu stovek milionů, půjdou do miliard. Aby jsme tohle mohli udělat, musíme se na to připravovat už teď. Our CSR strategy is based on four pillars: people, environment, social communities and education. We really count on education. We think that it will help grow Czech Republic, our region as a country, and build us a better world. Ministerstvo životního prostředí dostalo před 2 lety do vínku agendu udržitelného rozvoje a snažíme se spolupracovat s celou řadou nestátních aktérů a s řadou hráčů z biznisu, a proto si myslím, že spolupráce s biznisem pro společnost byla logickým krokem, který jsme udělali. Rádi jsme převzali záštitu a těšíme se na veškerou další spolupráci. V loňském roce ten byl pro nás zásadní a přelomový, nejenom že Molson Coors připravili velkou globální strategii v oblasti obalů, ale také nám se podařilo v rámci našeho českého biznesu změnit přístup vlastně k odpovědnému podnikání uvnitř firmy, což vyžadovalo velkou diskuzi. Nadace Vodafone podporuje technologické projekty se společenským dopadem. Možná znáte náš nejúspěšnější a nejrozšířenější projekt aplikace Záchranka. Stát se aktivními hybateli těch změn je skutečně důležité už proto, abychom se nemuseli stydět, v jakém stavu tu naši planetu Zemi předáme budoucím generacím.